Vy jste měla možnost opakovaně Václava Havla potkávat. Já jsem za ním chodila do toho domu. Já si vzpomínám na jednu poslední návštěvu, když za mnou chodila policie. Měla jsem prostě tam jít a já jsem se bála, aby jemu to neuškodilo. Tak jsem jako odešla. On na vás čekal? Mě čekal, ano. Do rána nějak čekali prej. V Americe se teď podařilo dohledat dopisy Václava Havla s vámi, což je zcela unikátní korespondence, protože Václav Havel si v roce 68 a 69 z té doby ty dopisy jsou s nikým ze zahraničí nedopisoval. Co vás přimělo zrovna oslovit pana Havla a nabídnout mu a vyjednat mu přes Fordovu nadaci, aby odjel do Spojených států? No zřejmě on si to přál a já jsem si přála mu to k tomu pomoct. Myslím, že Amerika každýho obohaťovala tenkrát zvlášť, jo, tady v té nesvobodě. Takže to bylo přání nás obou. Víte, můj manžel byl velký patriota, velký intelektuál a na nic si ho nemyslel než na Československo. Čili pro nás to bylo zásadní věc, pomoc, aby ty lidi se dostali do Ameriky, do svobodného světa. Václav Havel tam v těch dopisech, které si s váma vyměnil, tak naznačuje tak trochu, že uvažoval, jestli má odejít a zůstat ve Spojených státech. Říkal vám někdy on osobně, že by uvažoval o emigraci? To se nepamatuju. Já myslím, že bych mu bývala poradila, aby se vrátil. A z jakého důvodu? No protože tady on byl důležitý, že jo? A v Americe, tak co? Či když zůstane tam, tak to je jeden z těch, který tam zůstali. Když to tady on podporoval, on pomáhal udržovat tu víru, že se věci zlepší. Vy byste mu doporučila vlastně opak toho, jakou cestu jste zvolila vy, protože ano. Vy jste se rozhodla po nějakou dobu v exilu zůstat. Protože jsem byla nestatečná. No tak já jsem, co jsem já mohla udělat, když to on byl známý, já jsem ani neznámá, že jo, tak co, kdybych zůstal, nezůstal, to bylo úplně jedno, ne.